Takže dobrý den, já vás vítám u mého videa a je to vlastně video na multiplayer. Já trošku zvýším hlasno, prostě je to video na GTA San Andreas multiplayer, je to na serveru, vlastně já dávám prezentaci, protože aby tady chodilo více lidí, tak doufám, že to budete vy. Těším se na vás, no a vlastně, jo, a tady jsem nám hned objevil admin, tam ten Jo4 a Kubik, takže moment. No, tak prostě tady je jakoby upoutávku. No, tak vlastně je to tady dobrý, no a co bychom si k tomu řekli, takže teď přejdeme k samotnému hraní, jo. Tady, já jsem VIP a dají vám zadarmo stříbrný VIP, což tady máte třeba premium. A tady máš podle toho, jaké máš VIP, takže já mám silver, jo, a tam můžete si dát chatcolor, flip neony, prostě takové auta třeba, já si třeba spadnu tento Turismo. A vlastně, když naborám, tak opraví se to. Když se prostě převlatím, dám flip, převratí se to. No, tak tady máte ještě radio, tak tady je Fox a tak, jo, a tady jsou různé porty a tak. Příště, já to udělám asi jindy, protože teďkom nemám moc času, jo. A pochopte lidi, je to moje první video, tak pochopím dislikey a děkuji moc za pozornost, čau.